den. Dobrý den. Dobrý den, prosím vás, já jdu prezentovat, mám tady ochutnávku našeho jídla, sídlíme, jsme nová restaurace. On si mě ale bude všímat, ten Ajťa. No jasně, že nebude. Ten jde, dali. Chtěl byste ochutnávku našeho jídla zdarma? Jo, zdarma to jo, to jo. Ano. To jo. A co tady... to je za restauraci? My jsme tady nová jídelna, samoobslužná. Ty jsi tam napsal jídelna. No, dobrý. Na Tuřance 55. No. Součástí X Areny. Jak se jmenujete? Fat free. Co to znamená? Fat free znamená anglicky bez tuku. Aha, a vy tam nepoužíváte žádný tuky? Používáme tuk, ale protože vaříme chutně a z čerstvých potravin a říkáme si, že když se nebudeme stravovat extrémně přepáleným jídlem a fast foodama, tak po naší stravě budeme fat free. A hlavně trošičku jako jíst pravidelně. Blbost, že? Domácí kečup. Ale. Hudry, vole. Hnus, zelený. Snažíme se dělat lepší dětská jídla. Sladký je to jako prase. Jsme někde pana Polreicha. Já jsem zde, dobrý den. Já jsem zde. Vás miluji, ano. Jak se máte, pane? To mě neřekl, pane. Pěkně jste zlubil. Mě jste neřekl, že mě milujete. Co je na tom divnýho? Ne, nic, já jsem jenom tak vstoupila. Chlapi si vždycky jo. Aha. Chlapi, kam šáhnu. Je to, že si večer sednu a budu říkat, ty vole, ještě jsme tam neměli ulambátarovat. Co kdyby jsme nazvali něco ulambátar? Takhle to prostě... Šéfe, zase zlobí! Takhle to ale funguje! Většinu máte tam napsáno banána... Máte tam napsáno banána split. Ano. A vsadím se, že jak jste tady vy tři, tak víc než jeden z vás si myslíte, že to je recept ze splitu. Přitom to znamená, že to je rozdělený na půl. To je takový lehký, jenom tak jako... Ale split se to jmenuje... Můžete si to dát u moře... Split se to jmenuje kvůli tomu, že to je rozdělený. To pr... To rozřízlí. Pizza quattro formaggio. To má vonět jako trošku olivového oleje, že jo, a tak dále, no. Když mi řekl, že je to frgál, tak mám pocit, že to je to samý, ty vole. Já chci domů.